nezažili. Bude to hodně divoké, hodně utrpení a hodně bolesti. Takže první chod jsme vám připravili, normálně děláme Bloody Mary s alkoholem, ale jsme tady na motoburze, takže jsme si říkali, většina tady bude autem, takže je to vlastně rajčatový džus v kombinaci s omáčkou, ke které se dneska ještě dostaneme. Ta omáčka se jmenuje Satanova pomsta. Toho satana jsme tam dali docela dost, musím říci, že na začátek je to takové velmi příjemné rozehřátí. Já budu po vás chtít, abyste tohle cucali 3 minuty. Nesmíte spolknout, nesmíte rozkousnout, musíte to cucat 3 minuty, abyste ho měli. Je to vlastně pro vaše zdraví dělaný, protože jakmile byste to spolkli, v žaludku to nedělá úplně dobré věci. Jo? Oba dva najednou, ano. Ať je ten zážitek úplně krásný, já si myslím, že bude. Je to klobáska v kombinaci s úžasnou švestkovou omáčkou. Jestli chcete vychutnat tu omáčku a můžu vám prozradit jedno malé tajemství, začněte tou švestkovou. Protože ta druhá, co tam máte, to je hořčice z Louisiany a je to asi nejvíc habanero hořčice, kterou já když jsem jedl. Takže pánové, můžeme začít 2 minutky, dobrou chuť, super. Takže všichni postupujete dále, já bych si myslím, že si zaslouží potlesk, protože už na nich pomalinku na některých jde vidět, že začíná přituhovat. Můžete se tvářit, jak chcete, chlapi, já to poznám. Je to takové seznámení. Ta omáčka, kterou budeme teď servírovat, se jmenuje Belizejský oheň. Dobrou chuť, chlapi. Tady už jde o taktiku, protože není úplně nejlepší to do sebe hodit na ex. A tady už jde o to, si to správně rozvrhnout. A věřte, že teď už je to asi trošku pálí. Že teď už tam nějaké ty náznaky jsou. A teď můžete sledovat ty obličeje, ty barvy. Já se zeptám, ty vypadáš takovej už jemně... A ne, zatím se to dá. Jo, to říkají všichni, zatím se to dá. Jsou to vlastně čerstvé habanero papričky. Tak, tohle to už je takový první přelomový bod v této soutěži. Neboj, nezapomněli jsme na tebe, máme tam ještě. Bude, máme to. Konec, super, tak se podíváme. Bohužel. Prosím potlesk pro 2 soutěžící, který ukončí. Já se zeptám, jestli můžeš mluvit teda ještě. Jaký to je teď? Dobrý, ale bylo to moc. 75% Nagabut Jolokia. Já té omáčce říkám, že to je horská jízda pálivosti. Tohle, jak strčíte do pusy, tak jste nasedli a jedete nahoru. Jenom nahoru. Nejde uhnout. Ta paprička sama o sobě má 1 000 000 SAU, takže pomalinku stoupáme. Ta koncentrace 75% je opravdu veliká. Poprosím naši paní zdravotnici, aby provedla průzkum, jak to vypadá. Vy jste tady na kole, že? To je vůbec to nejlepší. Tahle ta paprička se přidává v Indii do pepřových sprejů na rozhánění demonstrací. 3, 2, 1, dobrou chuť. Tohle je čerstvá příroda z Kostariky. Tak. Prosím? Já nevím, to není důležitý vůbec. Ta paprička sama o sobě má nějaký 2 miliony SAU. Bolí tě břicha kráva? Bude hůř, neboj. Ještě jsme to pokropili čerstvým habanérem, abyste ten zážitek měli ještě lepší. A že jsme na vás hodní, dáváme 3 minutky. 3 minutky připravujeme. Končíš? Ještě si to nechceš rozmyslet? Nechceš se napít mléka? Takže konec. Prosím potlesk. 4. místo a... Ty oči jsou úžasný. Tohle je něco elegantního. A jdeme na to. 3 minuty. Dělejte si s tím, co chcete, ale chci, abyste to měli krásně vyškrávaný. Nechci tam vidět ani fazolku a ani papričku. 5 sekund. Tak zkontrolujeme. Podíváme se na poslední. Super. Ještě bych mohl být, a to vylížeš pořádně, ale to ne radši. Končíme. Takový kousek. Nedáme to do sebe. Velký potlesk.
Prosím tady organizátora o předání cen, oni jsou u nás ve stánku. Velmi nevděčné na těchto soutěžích je to, že většinou si s vítězem nemůžete mu ani popřát, protože oni většinou mizí do zákulisí. Tak, první extraktová omáčka je tady. Tahle ta omáčka se jmenuje ZBio Nothing. Finále začíná. A teď už to je o tom opravdu. Tři minuty máte, chlapi. Teď už je to hodně o taktice. Můžu vám říci, že tady ta hlava, ta psychika pracuje už hodně. A když soupeř vidí, že to dá ten druhý do sebe a on má představu to, že to tam musí dát též, je to strašně nepříjemný. Tady se bojuje. Sám ze sebou. Hodně lidí nám děkuje, když je přemluvíme do té soutěže, protože tam za tím stolem stojíte jen, nebo sedíte jenom vy a ta lžička. Mezi váma už nic není a je to jenom čistě na vás. Tak, tady máme Zetko. Krásně vlízáno. Super. Tady splněno. Tím tě nechci ovlivňovat, má ještě dost času. A tady by to chtělo povzbudit. Tady by to chtělo povzbudit. Je to tam. Je to tam a teď počkejme, jestli to v sobě udržej. Já se ještě chvilku podívám. Takže máme rozhodnuto. Máme rozhodnuto. Velký potlesk, jak pro druhé místo, tak pro vítěze. Chtěl jsem navrhnout vítězi. Co? Jestli si dá tu 6,4, protože ten další mezichod už dávat nebudeme, ale toxický odpad 6,4 milionů SAU. Náš vítěz vyzkouší. Řekni nám nějaký pocity k tomu. Že na to, jakou jsem si dal porcičku malou, tak to docela pálí hodně, no. A teď si vem, že kdyby tady zůstal ještě jeden, tak třeba na minulé soutěži jsme se dostali do takové fáze, že jsme měli 3 soutěžící ve finále a každý z nich v tom finálovém kole dal 1 lahvičku. Takže to je konec soutěže. My za Pochutnej si vám strašně děkujeme za soutěžícím za účast. Vám, že jste se dívali, že jste viděli tuhle show.